Třeba kámo teďka půjdeme hrát po těch dvou měsících a normálně zjistíme, že ta hra je úplně fixed. Mně spadlo, mně to spadlo! Tohle vypadá jako první actually skillovej závod, který je i o tom, jak řídíš. Jo, jak řídím. Dík. Hoši, taky vám připomíná ta levá část mýho auta trošku teďka mojí levou část mého těla. Vidíte tam tu jistou podobu? Děvi, mám tě vysypat? Já jsem to věděl, že ty nebudeš brzdit. Já jsem věděl, že nebudeš brzdit, že to přejedeš. Jaký mind games. Ty vole, jak ho prostě sundal? Maty, co děláš? Co jsi to udělal? Hej, Fangame, jsi se mnou, víš o tom? Ček... A co? No. Já si snažím ti pomoct, no. Já ti brzu. Jaký comeback? Kámo, prosím tě, to jsem se tě chtěl zeptat teďka, jak jsem byl k tobě přitlačený zády. To máš kost v kapse, nebo jsi rád, že mě vidíš? Ne, já jsem rád, že tě vidím a bylo to... Všetka krv. Ty vole, to je kost. Vole. Bohužel Hades to nebyl. No, jsem v pohodě. Hades to nebyl. Jednalo se o Disco Elysium. Jaj, tak a D je na Suicide Watch aktuálně, tak to je blbý. Kamaráde, já už se nikdy nemůžu vrátit do mého chatu. Kámo, já už nikdy se nemůžu vrátit zpátky do svého chatu. Oni mě tam nenávidějí za to, jak o té hře furt mluvím a jak je nutím, aby si to zahráli. A teď se stalo tohleto. Otevírám si tady teďka... Já bych chtěl ještě vzkázat, jestli můžu. Ano, můžeš. Tady Birže Genku. Ano. Jestli to uvidí, co tady mám. Wow. Takhle. Aha, wow. Počkej, akorát teda je tady ta otázka, že ty jsi na začátku řekl, že nejseš proti, že jsi proti nezakazování, takže jsi na straně birdjaggingu a teď si dáváš kachnu, takže... No, počkať. Dobré, ale... To není tak, jak tak. Teda... No... Proti třem hráčům z 20 životy už to nebude mít jednoduché, Skytlsák nebyl připraven! Ja nákupy tam teraz moc nebudú, vidíme, že majú, bohužiaľ. Brdže game, počúvaj ma, normálne, to už horšie názvy si nemohol vymysleť. Môžeš im říkať kakao gang. No tak to počúvaj ma to, radšej dám Sparta Jump z tejto terasy, ako to si práve urobil. Začas od tejto strany teda si s tým ekom a pozrieme sa, rýchly push. Z bečkového sajtu, ale tu nám bude krásne. Podržaný, ten tečkový sajt, kvadrát. 4v3. Birdže gang už by potreboval tohleto kolo. Uvidíme, zdali Ačkový site bude ta odpověď. Je to alert, který je na siteu připraven. Ten zabíjí Ninja. Vyzývá na souboj dalšího hráče. Je to Vlatard! Můj editor, který stříhá moje Counter-Strikeové pleje už tolik let, je ve skutečnosti skrytý talent. 4v2, bomba je položená a tiká. Houbelec byl překvapen. Kam zmizel Birdže gang? Kde jsou? A Birdže gang bojuje o přežití na této mapě, teď už je to 1v3 a teď je to všechno na Vladovi, Orel Vlad, bělohlavý, který ale nečeká Skytlsáka 13-9, Birdže gang si bere první mapu a jsou jednu mapu od toho vypnout Birdže gang emotikony do příštího týdne. Ostatně na otvorené pozici, vďaka tomu Ačkovi sa by mohl být pohodlně dobitý, aj dobitý je to. Položená bomba len na dlho, protože Skytlsák si s granátom uštědrý, takýto double kill. 5v4. Birdže gang ve čtyřech hráčích před Bčkovým sajtem začíná náběh. Alard získává první kill, získává i druhý, okamžitě se skakuje z jedničky a jde do souboje od třetího hráče, Cringe též mrtvý. Alard je opravdu skál a kam si ten chlap stoupne, tam Birdže gang neprojde. Dominik získává první kill, instantně získává i druhý, je to opět Birdže gang, který je ve vedení 4v3, Dominik si připisuje třetí a připisuje si čtvrtý a nakonec je to Vlad, který mu těsně pod jeho zobákem ukloval Ace a je to 8-6. Dominik si tady musí dát pozor, Dominik úspěšně na smurfa 3v3, Dominik je absolutní terminátor momentálně na tomto serveru, dokonce i Alarta posílá k zemi, tak tohle je teď momentálně one man army a není přece možné, že by to vyhrál celé, nakonec je to Qbíček, který zabíjí Vlada, Mars se vrací na Qbíčka, Montreal na sajtu bojuje, co musí, stačí náboje, dochází, tohle bude naprosto v pohodě pro Birdže gang. Poslední hráč, který byl schopný zabít Skytlsáka, teď má šanci udržet Birdže gang ve hře 10 vteřin do konce kola. Bere si pro sebe autosniperu, nakonec proházuje za vipo 7, 6,
5! Ví, kde se hráč nachází, bude muset pro něj jít! A je to ty Birče Gang, který zvítězil v OT! Tohle rozhodně nepotěší, Anti-Birče Gang vítězí. 2-0 na mapy. A to znamená jenom jedno, Birče Gang bude odstraněn do pondělního rána. Jakože ta zbroj není nic... Já na to nemám vybavení, ale to zvládnem. Tak, jsem mrtvej. Nezvládli jsme to. Pozor, vstupuješ do oblasti s velice silnými nepřáteli. Ha! Jak silní mohou ti nepřátelé? Wow. Tam bydlím? Ty bydlíš ve starý močál Konazava? Kananzava? A jak to, že máš internet? Demende, my se bavíme o Karlových Varech. Já se... Ty vole, týpek tady prostě už radši má podložku přes celý stůl! Co to kurva je? Kámo, co to zase je na tom stole, vole? Juch, to máš tě zahnutý dolů, ne? No. Hele, super, kámo, ale bomba. Jo, tohle je přesně to oči. Co se ta podložka? Kámo, jsi si to nevšim v první chvíli, ty vole. Jsi měl takovou radost, ty vole. Líbí se mi, jak tady máš to zpětný zrcátko, abys viděla, když tě někdo chce předjet. Ty lidi, kteří prostě navrhují ty stoly, jsou fakt úplný lopaty. Prostě týpek řekne, pojďme udělat fakt velký stůl, aby se lidem u toho pohodlně sedělo. A druhý týpek. Tak jo, a dáme doprostřed toho stolu, dáme skříníku. A týpek. Víš, proč si lidi kupují velké podložky? Protože jim pak ruka nejezdí přes hranu podložky a nejde to na ruku. Musím si koupit větší podložku. Ne, kámo. Ne, nemusíš, vole. Ne, fakt nemusíš. Napsal jenom people happy. People happy, hoši. Hej, ono CZC rozdávalo ty podložky zadarmo. To je podle mě třeba 15. člověk, který má tady ten koberec od CZCčka. Hele, určitě. Tady tuhle tu skleničku vyhodit. Podložku hodit do koše, koupit novou, koupit menší, dát tady do tohohle místa. Monitor vlevo super, monitor vpravo taky fajn, máš tam dost místa, tenhle ten bordel všechen uklidit, koš vynést. Jsem jak máma, vynést ten koš! Jestli jednoho dne budu mít syna a přijdu domů a syn bude mít na stěně tohle, tak si budeme promluvit jako. A ty taky přestání. Přestaň je furt v tom podporovat. Brácho, co se ti to stalo s tou židlí, ale vole? Co jsi tam na tý židli, kámo, někoho zavraždil? Ta bílá bedna pod stolem je na moč? Ano. Jsi nečekal, viď, tuhle odpověď. Ne, to je, vole, na moji nemocnou nohu, abych ji měl vyvýšenou. Taká dost, vole. Tak a dost. Kámo, i ta židle prostě doslova křičí, vole. Tady jsou prostě dvě oči. I ta židle už chce zemřít, vole. To je konvice, co jsi tak usíš filtrovat vodu. Okej. Okay. Jakože tam, kde má někdo fakt jako hnusnou vodu. Jo, jasný. To je to dobrý, jo. Brno, chápu. Kéž by to bylo tak snadné i v reálném životě. On se nevyzul, vole. Halo. Ti si se nevyzouvaj. Let's go basketball, no jo, to je můj kluk. To je můj kluk, už myslí na basket, ty vole. A to je fotbal, ty demente. A držte hubu, nechte ho vařit. Vzduch tady nefouká, to znamená, že nemusím dát tolik. To znamená, že... Když dám takhle... Boží, dobrý zároveň. No, čau. Dobrý. Čus, Petko. Já už se nepamatuju upřímně, jak se to jmenuje, já vím, že se to nějak jmenuje,
ale tohle to je prostě můj nejoblíbenější move v celých šachách. A je to prostě úplně strašně, strašně nádherný. A je to prostě tohle to. To je prostě úplně, kámo, bezradný move, kdy... Já jsem neviděl toho střelce, že jo?